Zatím hledáme ve vesmíru život hmotný. Ten v blízkosti Země není. Ovšem životy polohmotné ano. S nimi, ba i s těmi vyššími, lze, ovšem za náročných morálních podmínek, spolupracovat. Franciscus Corneli je bývalý učenec. Jeho inkarnace proběhla v Norimberku v letech 1656 až 1713. Jako duchovní osobnost, a tedy po trvalém opuštění hmotného těla, udělal mimo hmotnou zemi velký vývojový pokrok. V roce 2009 provedl vyspělého pozemského zrozence, má schopnost se odpoutat z hmotného těla, po asteroidu sluneční soustavy, astrální sféře Země, Venuše a Marsu, cílem informovat lidstvo, že nejsme ve vesmíru sami, formy bytí jsou rozmanité a tvořivá a mírová spolupráce možná. Planetka sluneční soustavy. Díky tomuto asteroidu si uvědomíme, jakým skvostem je naše Země. Protože tato planetka je kvůli teplotám obyvatelná jen z části. A všechny potřeby, kromě stravy, musí být dováženy z planety mateřské. Na asteroidu žijí tři vývojově rozdílné typy bytostí. Výrazně se liší vzhledem, životní náplní, inteligencí, a tedy zodpovědností. Stravu mají rostlinnou, nejvyspělejší formy dokážou vědomně dočasně opustit tělo a všechny bytosti si vzájemně prospívají. První astrální sféra Země. Zde žijí pouze ti, kteří během pozemského života různým způsobem vraždili zbraní, nožem, jedem, utopením. Popis sféry je hrůzný, šero, souboje, zastrašování. Obyvatelé stále dokola zažívají podobnou situaci, kterou kdysi způsobili jiným. Bolest je v této sféře nástrojem pro rozhodnutí se změnit. Později přicházejí zkoušky, zda dotyční odolají možnosti se mstít. Jedná se o náročnou sféru přímého dramatického učení, takzvaného čištění. Později by to povinně odchází prožít náročný život na zemi. Protože zatím dobrovolně nechce na sobě pracovat. Devátá astrální sféra Venuše. Zatímco Země má sfér 7, Venuše jich má 12. Obyvatelé kdysi žili na Zemi, nepotřebují často jíst a bydlí v kruhových domech. Energie hmoty je zde násobena energií vůle. A jak vypadá Venuše se svými astrálními, lidským okem neviditelnými sférami? Ve středu je různobarevná koule, tedy zlato nazelenalá, nahnědlá, namodralá Venuše. Při ní se nachází spirálovitý, jemný, ale přitom vcelku hustý obal. A kolem něho se točí, ale jiným směrem, další obal. Také jeho osa rotuje.
A okolo toho všeho, tedy kolem Venuše s prvním a druhým obalem, se otáčí vlastním směrem třetí průhledný obal. A tak to pokračuje až k devátému. Tam vidím, říká pozemšťan, zcela jasně zakreslenou naši pozici. Nacházíme se tedy na nejkrajnějším okraji deváté sféry. A nad ní jsou ještě další tři a přesto je vidět Venuše, která je barevná. A kam to pokračuje po 12. atmosférickém kruhu Venuše, ptá se opět pozemšťan. Doufám, že to jednou zažiješ, až opustíš zemi, říká Nel. Půjdu na Venuši nebo se dostanu do nějaké její sféry. To rozhodne tvůj pozemský život, odpovídá. Musím nebo můžu se pak stát Venušanem? Pokud budeš přitažen k Venuši a bude v tobě něco, co musíš odložit na hmotné planetě, pak se musíš inkarnovat na Venuši. Když to ale nutné není, můžeš sféry Venuše rychleji projít, neboť základ je už položený. Bratře Nele, jak dlouho ve srovnání se Zemí trvá život na Venuši? Kdybych žil třeba na Zemi 100 let, jak dlouho by to bylo na Venuši? Chci znát jen poměr. Zhruba 429 let, odpovídá Nel. Vyšší astrální sféra Marsu. Světlo sféry opět odpovídá kvalitě vyzařování duchovních bytostí. Toto je obecné pravidlo. A zde se tedy nemusí vůbec svítit. Obyvatelé této sféry jsou schopni číst myšlenky a mají zajímavým způsobem vybavené domovy, jezdícími schodišti a tak dále. Občas je k jejich velké radosti navštěvují vyšší duchovní bytosti a do jídla jim žehnáním předávají léčivý duchovní O. Ten pak zasílají do těch míst astrálního těla, která mají ještě slabá. Však víme, že duševní rány se těžko odstraňují. A typy dopravy v astrálních sférách? V první pozemské neexistuje elektromagnetismus a tak se v dopravních prostředcích využívá spalovací proces. Ostatní sféry k pohonu používají elektromagnetickou vibraci, mnohdy posílenou mentální energií. A vibrace těla? Pro pohyb v první sféře muselo být astrální tělo vypravěče chráněno jakýmsi obalem. A naopak, aby byl schopný existovat ve sféře Venuše, musela mu být dočasně vibrace navýšená. A tělesná výška bytostí? Čím vyspělejší je bytost, tím je vyšší. A ještě krásnější. Logické, viďte. Takže ano, životu žijeme mnoho, inkarnujeme se na Zemi, později třeba na dalších planetách sluneční soustavy, potom budeme žít na našem Slunci, později v oblastech vyšších sluncí a pak se dostaneme do praslunce. To již budeme žít v oblažující blízkosti Boha. Nádherná představa, vidíte. Podle knihy Gisely Weidner, jak vypadá moje vlast po tomto životě.